Ahoj ženy, tak se vám zase hlásím, když jsem měla nějaký pozitivní ohlasy na své minulý video, tak vám zase něco povím. Dneska to bylo docela teda těžký najít vůbec čas, abych to natočila, protože ač ten barák náš je docela jako větší, tak prostě tady není fakt místo, jo. A já, jelikož opravdu pracuju vlastně v kuchyni, no. Nejdřív tady jsem vám chtěla říct něco o tomhle Birkinu, vlastně, na který jste se ptali taky minule. Ten už mám taky jako docela dlouho. A vlastně pletla jsem ho z příze z vlny Jaka od té firmy Nose Concept, jestli to znáte, ono je to i na Instači. Jo, najdete to tam a já vám když tak dolů potom dám zase všechny odkazy na tom, o čem tady budu mluvit, abyste si to když tak mohli najít nebo tak. A je to taková, tu teda mám kašmírovou, jo, já už to tady mám hrozně dlouho a prostě jsem si koupila to jedno klubko, že ono je to jinak hrozně jako drahý, jo. Ani nevím, co z toho vlastně budu dělat. Jak to máte vy? Jako kupujete si taky jen tak příze a pak hledáte, co z toho uděláte, nebo naopak si vymyslíte nějaký projekt, pak hledáte příze. Jo, je to takový, já jsem sběratelka. Jo, já prostě ráda zkouším nové věci a v podstatě vždycky si něco takhle koupím a pak vymýšlím, co z toho. A většinou je z toho úplně něco jiného, než co si na začátku vymyslím. No. Takže tady mám jako kašmírový jedno předeno, ale tohle to bylo z Jaka. Jo, to je vlastně ten světlý jak a tmavý jak. A jako, já jsem to i vyprala, já jsem to dala i do pračky a ono se to tak jako udělalo to tak jako trošičku chlupatý a je to úplně jako strašně příjemný. A vypadá hrozně dobře, ta vlna furt drží a už je to, já to teďka tady někde mám, ten projekt z roku 2020. Takže vlastně už ho mám, teď to bude 5. rok teda a vydrželo to. Tak, pak tady mám, co dělám, to je vlastně ten no frill sweater, už asi 3. teda. Už jsem se teda dostala přes to rozdělení těch rukávů, jo, což je teda hrozný. Já jsem šnek. No, akorát jsem zjistila, já pletu velikost 2. Jo, ono mi to jako vypadá, že to jako bude, jo. Jako neříkám, že ne, ale chtěla jsem to jako větší, jo. A nějak se to jako... Já vzorky nedělám. Nedělám prostě. Jako minimálně. Já když dělám vzorek, tak jenom proto, když mě baví jako hrát si s tou vlnou a prostě uplést si něco malinkýho, tak to jo, ale prostě, abych se já dělala se čtverečkem, prostě ne. Zabijte mě, nedělám to. No, většinu už těch vln stejně znám a prostě už to odhadnu, jako z drtivý většiny fakt odhadnu, no. A když tak vypárám, ale to se fakt stává minimálně. A když je mi to, no malý mi to většinou není, spíš je mi to větší, jo. Spíš se to natáhne třeba po praní nebo tak. Nevím, jak to máte vy, když tak klidně napište, jako jestli vás to baví, ty čtverečky, mě to prostě nebaví. Mě to přijde ztráta času hrozná, to pak stejně rozpletu a pletu jo, prostě nemám žádnou. Ještě jsem si říkala, že bych si jako udělala, jak to mají vždycky ty návrhářky, jako tu krásnou zeď s těma všema vzorkama, jo, a teď to tam prostě, to vypadá jako hrozně esteticky, je to takový super, ale mě to jako úplně nebaví dělat, no, takže, takže tak. No a vlastně tady by to mělo být jako přes prsa 104 cm, jo, takže to by v podstatě měla bych nějakých 20 cm, 15 cm, jakoby nějakýho prostě volnosti tam, ale myslím si, že to snad vyjde, uvidíme, no. Tak to dostane dcera. No a ještě teďka jsem vám chtěla ukázat vlastně nový vlnky, jsem dělala. Některý už jste asi viděli, jste viděli tuhle. Jo, to tady ještě teda pořád. Jo, pak tady mám vlastně, dělala jsem tuhletu. Ona to teda není vidět, já vím, že to tam i píšu. Ona je do zelena. Jo, to je prostě fakt tmavá. Já nevím prostě, jak to uvidíte, no. Je to prostě to... Ono je to fakt zelený, jo, to je prostě taková... jakoby prostě různý ty zelený nopečky jsou tam jako, jo, je to taková šedá, zelená. Prostě opravdu ta barva je taková neutrální, taková zimní, taková prostě fakt jako, když to budete mít čepici nebo šátek, to bude
to bude krásný. To je v podstatě barva pro každýho úplně, jo. Je to prostě nic vykřičenýho, nic jako extravagantního, je to prostě super. No, pak tady mám tuhle, to je taková zase do fialová. Jo, zase jako barevný nopečky má a je to taková jako fialová, hnědá, jo, ale zároveň jako je to takový, že prostě vás to baví plést, protože prostě vždycky dojdete k nějaký zajímavý části, jakoby, jo, buď teda je to silnější, nebo malinko, jo, není to nic jako extra, jako by nepravidelného, to ne, jo, je to prostě vyloženě, jako já bych řekla, na těch 3, 3,5 a teda spíš jdu vždycky dolů s těma jehlicama, protože pletu volně, jo, mně se to tak občas mění, ale většinou pletu volně a na ty 3,5, nebo já ráda pletu i na míň, i na 2, prostě je to, záleží to fakt na vás, jako, no a pak mám novou tuhletu, ještě jsem stihla, to je taková jako tyrkys, hnědá a taková jako červeno-rezavá trošku, jo, do toho teda ty šedý části, jo, protože základ je vždycky vlastně šedá, jako lehce, světle šedá, do některých dávám hnědou, do některých tmavě šedou, jo, ale prostě ten základ je vždycky prostě takový jako neutrální, aby to prostě, jakoby, ono, když ty barvy potom vezmete, jo, tak to si jako klidně můžete uplíst vlastně jednu věc z toho, jo, protože to prostě k sobě jde, to prostě ladí. No a teď ještě bych vám ukázala trošku, co dělám vlastně na stavu, protože chci udělat šálu tu zelenou, myslím, že jsem vám ukazovala ty příze a tak to vám ukážu za chvilku. Ještě vám ukážu tady, co budu tkát. Jo, bude to taková dost zeleno šedá, jo. Je to vlastně na přání pro jednu zákaznici. Doufám, že si budu pamatovat, která to byla tentokrát. No, takže to tady natáhnu, to mám na dnešek co dělat a pak vlastně doufám, že to do týdne nějak stihnu, no. Zvláště se těším teda na tenhle Isager a ještě tady vlastně od toho Camarose je taková zvláštní nějaká nová vlněná příze, fajn docela, fingering. No a hrozně se mi líbí ta zelená teda, no, ten slate green nebo prostě, jo, love falt, jo. Ta se mi jako dost líbí barevně. A je teda i hodně jemná, jako. Takže tak. No. Takže tady jsou ty vlny, vlastně to jsem vám už ukazovala. A tadyhle vlastně tady je to napnutý. Jo, máme to tady napnutý do toho hřebenu a potom teda do nítěnek, jo. A teď to budu vlastně napínat, abych to měla napnutý a natažený na tom stavu. Tahleta činnost mě trvá takový 3-4 hodiny prostě, než si to celý připravím a než to celý napnu. Takže ta příprava v podstatě trvá takhle dlouho, než to v podstatě než vůbec začne tkát, jo. Takže tady se to musí všechno prostě napnout. Jo, čím to máte líp napnutý, tím se vám to potom líp jako dělá. Jo, tady se vyndala ještě tyhle ty pomocný tyčky.